ještě přijede vlak Supercity číslo 504 Pendolino ze směru Bohumín, pravidelný příjezd v 8 hodin 31 minutu, který dále pokračuje ve směru Pardubice hlavní nádraží a Praha hlavní nádraží, pravidelný odjezd v 8 hodin 33 minut, pozitivní čas. Passengers, announcement. Supercity train 504 Pendolino from Bohemia is approaching 5:2. Scheduled arrival at 8:31 p.m.